Nově zrekonstruovaný amfiteátr Lochotín vás naladí na vlnu pořádné metalové pařby. Metal Fest Open Air Plzeň. Přijedou ty největší hvězdy. Exert, Arch Enemy, Elevator, Amarant, Moonspell, Overkill, Testament, Rage v původní sestavě a mnoho dalších. Metal Fest Open Air. 5. až 7. června si nic neplánuj. Seber kámoše a přijeď do Plzně na festák plný nadupaných kapel. Více informací na www.metalfestopenair.cz.